Dohrála nám Vanessa Mae a vy posloucháte Pusu od Muzy, kulturní pořad na M-rádiu. A já tady mám dneska hosta Milana Schejbala a my bychom měli rozkrýt teda vaši práci. Jak vy jste se vlastně k divadlu dostal? Já jsem se dostal k divadlu strašně jednoduše a vlastně úplně náhodou, a tak jako spousta z nás. Já jsem studoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy a byl jsem považovaný za takovýho šaška v kruhu, v tom našem kruhu. No a najednou se objevilo, to bylo v 70. letech, a najednou se objevilo, koncem 70. let, a najednou se objevilo dole na Nástěnce, že amatérský soubor Dvacetník hledá prostě zájemce o hraní divadla. No a mý spolužáci mě tam, aniž bych to věděl, tak jako to byla vlastně recese, tak mě tam přihlásili. Aha. A donutili a prostě fíglama takovejma různě, byla na kulaťáku, mě dovedli až tam do toho divadla. A tak po nás tam chtěli něco, samozřejmě jsem neměl nic připraveného, ale chtěli po nás nějaké improvizace. No a takhle vlastně jako jsem jakože udělal konkurs a oni mě pozvali na zkoušky a začal jsem s nima hrát a vlastně jsme vytvořili postupně, jsme si hledali svou vlastní tvář divadelní amatérskou a byl to zajímavý spolek, který se jmenoval Aneb divadlo, který postupně vznikl, hráli jsme vlastně na Žižkově, na Chmelnici. A bylo, ten spolek byl zajímavý tím, že nikdo z nás, ani dva lidi se předtím neznali, předtím, než nastoupili do tohle souboru. No a postupně jsme se docela jako vypracovali, jezdili jsme na různý festivaly, pak jsme nesměli hrát na Hronově, protože jsme dělali nějak, prostě ne, že by jsme byli protistátní, prostě dělali jsme třeba Wolterova Candida, který samozřejmě nebyl moc pohodlný o tom, že tento svět je nejkrásnější ze všech možných světů. No a za to nás poslali do západního Německa na festival, to byl takový paradox. Tak vidíte. No, to bylo, tak my jsme byli docela rádi. No, takže takhle vlastně postupně a pak jsme docela slavili velký úspěch s Adamem Stvořitelem na Hronově. To už jsem začal úzce spolupracovat jako i s ostatními amatéry. Vlastně viděl naše představení pan profesor Císař, který mě řekl, Milane, vy musíte na školu. A tak se taky tak stalo. Tak se stalo, ale pan profesor Císař, který teď slaví 83. narozeniny v těchto dnech a to strašně, já se ho strašně vážím, tak mě pozval na přijímačky a jsem tam přišel a teď jsem tam, že x lidí znal. Přijímačky jsem udělal a on řekl tak, ale nenastoupíte letos, udělal jste přijímačky, nastoupíte za rok, protože pan profesor Ostrý odvírá ročník až za rok. A vy hezky pojete makat a za rok přijdete a jste přijat. A strašně jsem mu vděčný, opravdu úplně ukrutně, protože s panem profesorem Ostrým, jako se svým kantorem, já jsem zažil opravdu nejkrásnější svý studentský léta. To bylo takový to, že se těšíte do školy. To je krásný. No. Tak to jste byl v nejlepších rukách, pan Císař, pan Ostrý, nádhera. Tak rozhodně v našem příjemném rozhovoru budeme pokračovat, ale teďka už Shakira a její píseň Underneath Your Clothes.